Petrovice šlapem hlavy nahoru, jedem! Petrovice hrajem! Zadáme překážené balony, Tobiáš, jo? Příjem, rozebíráme balon! Příjem! Příjem! Tady máš hráče!
se to zbavujou teďka. Dominiku, hraj! Furt hraj, přecházej! Vaka, vybíjáme, žlutá, vybíjáme! Hraj! Skládej nohy! Roztáhni se! Davide, pojď sem! Lení! Dovej se k sobě, ty hráče! Karle! Vybíjejte, žlutá! Nohy! Dominiku, zaberte, jo, všichni. Předvádíte super hru, jo? Hrajem, jo, perfektní. Kubaj, pošta. Kubaj, pošta. Kubaj, důrazně do předu. Nemíričko, zaberte žlutý. Makejte. Hejtejte se! Terezo! Uvíjete rychle i foto! Davide! Davide! A to bylo poločas, Serenčo? A jak to dáte pětku? Hezké to. To krásný. Nohy! Au, hezké. Poločas.